Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS01 Londýn, první část. Londýn je hlavním městem Velké Británie, největší město v západní Evropě a Evropské unii a leží na řece Temži v jihovýchodní Anglii. Je to hlavní město kultury, hudby, vzdělání, módy, politiky a financí. Londýn je rozdělen do 32 městských částí, je to město hlučné, živé, multikulturní, pravé megalopolis. Hlavním centrem Londýna je City of London, nebo také jen City, které se z původního malého římského rozměru rozrostlo o okolní města a vesnice v údolí Dolní Temže. Pokud bychom měli vyjmenovat některé z městských čtvrtí, pak nejznámější je především City of London. Je to čtvrť historická s britským muzeem, univerzitou, parky a významnými historickými budovami. Další čtvrtí je Covent Garden, nákupní a zábavní čtvrť, Leicester Square se známými částmi Trafalgar, Piccadilly Circus, dále Soho s kavárnami, kluby, bary. Významné sídlo vlády je část, která se nazývá Westminster. Nachází se zde také historické a kulturní památky, Buckingham Palace, Westminster Abbey. Díky velmi levným letenkám, které jsou dnes k dispozici, se můžeme do Londýna dostat z Brna nebo Prahy letadlem. Nejvýznamnějším letištěm Londýna je Heathrow. Je to zároveň největší evropské letiště a nejzaměstnanější letiště, pokud jde o odbavování. Je pod správou British Airways. Další významná letiště jsou Gatwick, Stansted, Luton, London City Airport, menší význam má Southend. Pro podnikatelské účely a také jako sezónní či letiště s omezenými službami slouží celá řada dalších malých letišť. Londýnská letiště poznáme podle zkratky LON. Londýn je centrem britské železniční sítě. Řada britských měst má přímé spoje do Londýna. Ovšem je nutné si uvědomit, že ceny vlaků jsou mnohonásobně vyšší než v České republice a velmi se vyplatí si předkoupit lístek například pomocí internetu. Abych uvedl modelový příklad, pokud budete cestovat z Lutonu do Londýna, což je něco kolem 50 kilometrů, tak můžete ve špičce zaplatit 600 i 700 korun. Vlaky se dělí podle několika kritérií. První je anytime, tedy můžete nastoupit na jakýkoliv vlak, kdykoliv, ovšem tyto lístky jsou velmi drahé. Dále vlak off-peak, to jsou vlaky ve speciální časy mimo špičku, tedy většinou od 10. hodiny ranní, s výjimkou 16.30 až 18.30, anebo během víkendu. A poslední, nejlepší je advance, kdy si objednáte lístek na konkrétní den a čas, třeba i 2 měsíce předem a tím můžete získat poměrně výraznou slevu. V případě, že zůstáváte v Londýně delší dobu, je výhodné koupit si bezkontaktní elektronickou čipovou kartu, která poskytuje levnější ceny než off-peak režim. Není problém také zakoupit celodenní lístek, týdenní, měsíční či roční. Nejefektivnější a nejrychlejší způsob přepravy po Londýně je pomocí metra, které je zde známo jako The Tube. Je to největší podzemní síť na světě. Základy této sítě se datují až k roku 1863. Při nákupu lístků získáte mapu metra, díky které se velmi jednoduše orientujete, jak se dostat z jednoho bodu do druhého. V Londýně se nachází 11 linek, které se oddělují barvou a jménem, například Circle Line, Central Line.
Značení je zřetelné, logické, přestupy rychlé. Metro zde není drahé, ovšem na druhé straně je poměrně přeplněné. Vstup do metra je většinou automatický přes zábrany, kdy vložíte do příslušného místa lístek. Tento lístek projede turniketem a vyjede na konci a díky tomu vás pustí zábrana dovnitř. Dopravu v Londýně také proslavili červené ikonické autobusy, které je vhodné užívat pro kratší přesuny. Přestože tradiční Roadmaster buses byly zakázány, to byly ty s otevřenou zadní plošinou, tak i tak dvoupatrové červené autobusy neztratily na své kráse. Každý z autobusů má své číslo, písmeno a zastávek v Londýně je velké množství. Přestože autobusy jezdí většinou do půlnoci, tak můžeme najít tzv. N buses nebo 24 hours buses, které fungují jen v noci anebo 24 hodin. Další specialitou Londýna je černý taxík. V případě, že svítí oranžový nápis taxi, znamená to, že je k dispozici. Černé taxíky jsou jediné vozy, které mají oprávnění pro nabírání a přepravu lidí. Další možností je minicabs, což jsou vozy s licencí na pronájem, které si objednáte na cestu dopředu, mají pevnou cenu a většinou jsou levnější než taxíky. Kroky milionů turistů každý rok vedou na Oxford Street. Je to mimořádně důležitá dopravní tepna a známá obchodní ulice, která vede od mramorového oblouku Hyde Parku přes Oxford Circus až k Charing Cross Road. Protíná se s dalšími významnými obchodními ulicemi Bond Street a Regent Street. Zatímco Oxford Street je proslavená velkou odlišností stylu obchodů, odlišností cen, které zaplatíte za zboží, frontami, předspanými obchodami, ale také mimořádně velkými slevami, tak Regent Street je zase známá prodejem hraček nebo obchodem Apple Store. Bond Street je proslavená luxusními obchody Cartier, Louis Vuitton, Versace. V případě, že jste milovníci knihy, určitě doporučujeme navštívit Charing Cross Road, kde najdete množství antikvariátů, speciálních knih. Oxford Street je ukončená mramorovým obloukem, který se nachází proti vstupu do Hyde Parku. Parky jsou v Londýně mimořádně oblíbené a také se jim říká zelené plíce Londýna. Nejznámější je právě Hyde Park, ale velký význam má též St. James Park. Původ těchto parků je v královských majetcích a v honitbách a tyto parky jsou stále ve vlastnictví koruny. Jedná se o velké otevřené prostory, které slouží pro sport, inline, kolo, procházky, piknik a tak dále. Pozoruhodnou, výjimečnou a nádhernou stavbou, dominantou Londýna je katedrála svatého Pavla, známá jako St. Paul's Cathedral. Tato katedrála se nachází přímo v City of London a je to sídlo londýnského arcibiskupa. Současná podoba je datována do 17. století. První katedrála na tomto místě byla postavena již v Sussex, ovšem byla ze dřeva a zhořela. Po opravě byla vydrancována vikingy a musela být opět renovována. Další stavba byla již z kamene, ovšem také zhořela. Třetí, takzvaná původní katedrála svatého Pavla, byla přes velké komplikace a požáry nakonec dokončena v roce 1314. Patřila mezi nejdelší stavby v Evropě. Měla 181 metrů a věž dosahovala až do 149 metrů. Ovšem po velkém požáru v Londýně v roce 1666 byla také zničena.
Současná podoba byla budována mezi lety 1675 až 1708 z portlandského vápence v renesančním a barokním stylu. Inspirována byla pochopitelně bazilikou svatého Petra v Římě. Vysoká je asi 108 metrů. Chrámová loď obsahuje tři menší kaple. V katedrále také najdeme třetí největší varhany Anglie, které obsahují 7189 píšťal. Mimo významné varhany zde najdeme plakety, památníky, sochy a mimo jiné se zde konal i sňatek prince Charlese a Diany. I když to není příliš typické, protože státní sňatky se organizují spíše ve Westminster Abbey. Katedrála svatého Pavla se stala dominantou středověkého místa, které se vyvíjelo z osady, která byla známá již před římskou dobou díky keltskému osídlení. Samotné město Londinium však vzniklo po dobytí Británie v roce 43 a stalo se tak základem pro moderní centrum Británie. Katedrála svatého Pavla je stejnou dominantou, jako je například Tower of London, Elizabeth Tower, Big Ben, London Bridge, Westminster and Houses of Parliament and Westminster Abbey. Jednotlivé oblasti Londýna a významné budovy si můžete prohlédnout v druhém díle, který se věnuje Londýnu. Pokud se vydáte od katedrály svatého Pavla směrem k Temži, narazíte na Millennium Bridge. Jedná se o visutý ocelový most, který vás spojí s druhou stranou Temže. Díky tomu můžete navštívit divadlo Globe, Tate Modern, Bankside Gallery. Stavba byla realizována v letech 1998 až 2000, ovšem díky chvění byla uzavřena. Chvění vzniklo v situaci, kdy na mostě se nacházelo i 2000 osob v jednom okamžiku a za jeden den přešlo most 90 000 osob. Lidé se snažili přizpůsobovat svou chůzi vibracím, které vytvářel most, tím vznikla rezonance a poměrně závažný problém. Také si most získal přezdívku Klativý most. Následně byly instalovány i hydraulické tlumiče a most byl v roce 2002 znovu otevřen. Temže je řeka, která spojuje Londýn s mořem. Je dlouhá 346 metrů, pramení 1 km od vesnice Campbell. Šířka v Londýně je mezi 200 až 250 metry, za Londýnem však 650 metrů a v ústí má dokonce 16 km. Režim řeky je dešťový otokový, průtok je zhruba 66 metrů krychlových za sekundu, příliv zdvihne hladinu na 6 až 6,5 metrů, ovšem situace je řešena ochrannými hrázemi a díky nábřeží.